Perlodi, zdraví vás Michael a já vás vítám u tohoto informačního videa. Kdo sleduje Facebook Underminu, tak jistě ví, že na zítřek, tedy neděli 7. prosince od 12 plus 2 hodiny, tedy od 14 hodin, mám naplánovaný live stream tady ze serveru z Underminu. Tam vzadu, jak je ta, tak tam, jak jsou ta koňovčírny, tak tam budeme potom stavět farmu na brambory. A já vás tím to chci teda pozvat na ten live stream, který bude na Hitboxu. Samozřejmě odkaz na můj channel hitboxový bude v popisku videa a oproti Facebooku, tu informaci samozřejmě na ten Facebook taky ještě dám. Je trošku změna, protože já budu mít zítra krapět víc práce, než jsem myslel, takže ten live stream bude večer. Nebude od 2 hodin, ale bude přibližně od 7 hodin večer, takže doufám, že se vás sejde nejvíc, že tam spolu pokecáme a že tam nebudu sám a snad tady i něco v tom jen království postavíme. Takže budeme stavět bramborárnu. Já už mám tak nějak v hlavě, jak by to zhruba chtělo postavit, jak by to mělo být zhruba vypadat a Dark Oak asi. A něco tam spolu spácháme, no, nějak to dopadne. Takže jasan. Takže doufám, že přijdete a uvidíme se zítra na tom live streamu, takže se mějte hezky a ahoj.